Dobrý den, dámy a pánové, dneska je 30.8.2023, já se nacházím před okresním soudem ve Frýdku Místku. Možná si vzpomínáte na kauzu vlastně Smetana versus Pobucky za pomluvu. Mám důkaz o tom, že soudkyně JUDr. Marcela Vlčková lhala a nejenom jednou, ale teďka vám ukážu jeden takový důkaz, protože všichni víte, že jsem žádal o zvukové nahrávky. Ona jasně napsala v tom protokolu, nebo bylo mi sděleno, že nahrávky z období během cca 5 až 6 měsíců nejsou, protože tam byla nefunkčnost nahrávacího zařízení. Přišla mi odpověď od předsedy soudu, tady z okresního soudu ve Frýdku Místku, a ten mi sdělil, že to nebylo myšleno tak, že by nefungovalo, ale že vůbec nebylo a že je namontováno teprve od roku 23. Mě by zajímalo, jak tady nahrávají vlastně trestní věci, to je jedna věc, ale já vám teďka ukážu ten důkaz, když jsem tady byl na vyhlášení rozsudku a JUDr. Marcela Vlčková mi ukradla zákonnost si ten rozsudek natočit, protože vy na to máte právo. Mám to zdokumentováno prostě všude, u krajského soudu, u okresního soudu v Ostravě, kdykoliv si můžete natočit prostě rozsudek. Marcela Vlčková z toho udělala habaďuru, hodinu se to protahovalo, víte, že to byla policie, že mě nakonec stejně jako vyhodili, policie ani nesjednala zákonnost. A v podstatě já tady mám protokol o jednání, mám tady kopie, byl jsem si pro ně. Je to zápis z těch soudních jednání ze všech tří. Já vám teďka něco ukážu, jo? Tak. Mám to skopírováno a tady se píše, podívejte se, jo? Usnesení je to ze dne 7.4.22, je to vlastně to druhé stání, konec druhého stání. Tady jasně 40C25/2021, to je vlastně ta kauza Pobucky Smetana, pomluva Pobuckého vůči Smetanovi. A tady se píše, vyhlášeno, usnesení, jednání se odročuje na 13.4.2022 v 10 hodin, číslo dveří 13/1 a tady je napsáno za účelem vyhlášení rozsudku. Máte tu jasný důkaz, že prostě je to jedna z věcí, kdy JUDr. Marcela Vlčková lhala, lže, bude lhát, nechápu proč. Je tam toho víc, protože oni si myslí, že já nemám ty zvukové záznamy, ale já už jsem ukázal vlastně při těch dotazech, že ty zvukovky mám, ta první je i s obrazem a bylo vidět, že vcházím do síně, ta druhá už je jenom zvuková. Ale vůbec to nevadí, protože ona jasně říká, že to třetí stání bude pouze vyhlášení rozsudku a jestli ti advokáti nechtějí, že nemusí se účastnit, jo, toho stání. Takže lhala. Přikryl ji předseda okresního soudu jednou, teď ji přikryl po druhé, jsou to takové zvláštní dětské výmluvy. Když něco neznamená to, co se napíše, tak já nevím, teda nefunkčnost nehrávacího zařízení podle tady předsedy okresního soudu ve Frýdku Místku znamená, že tam to vlastně zařízení ani nebylo. Takže se budeme dotazovat na základě 106 na plno věcí, jakým způsobem, na jaké diktafony nahrávali, kolik to stálo, na to všechno máme právo. A pokud to někdo nahrával na své osobní zařízení, myslím si, že to neprojde. Každopádně tímhletím se dostává zpět do hry Smetana versus Pobucký, protože my jsme je nechali celou tu dobu lhát, včetně krajského soudu. Tam nevím, jak se ta soudkyně jmenovala, ale ta jenom pokračovala v té objednávce na Smetanu. A je to asi stejné jako u paní Jany Dománské, u té její rodiny. Jo? Teďka se ukázalo vlastně po několika letech, že je šikanoval plukovník z NCOZ, který teď se sám přiznal k tomu, že lže. A že vlastně lešení, které mělo být ukradeno ze strany rodiny vlastně, anebo firmy paní Jany z Havířova, tam vůbec nebylo. A že si to vymyslela jenom skupina vlastně již trestaných kriminálníků, kteří byli ve spojení s plukovníkem Šigutem z NCOZ. Jede v tom i státní zástupce magistr Valíček, protože ten to moc dobře ví a všechno to celou dobu přikrýval. Nevěříte, sledujte KTV, dozvíte se více. A vypadá to, že ve čtvrtek se potkám i se spolkem Šalamoun, který tady dlouze sleduje už minimálně, já nevím, 20-30 let, všelijaké kauzy, mají i nějakou kameramanku, která natáčí určité kauzy, takže budeme mít živák i s tímhletím spolkem. Mějte se krásně a uvidíme, budeme sledovat JUDr. Marcelu Vlčkovou a budeme sledovat, jestli teda s ní zatočí, anebo jestli jí dají zlatý padák. Sledujte to, lidi, oni jsou placeni z vašich peněz.
A to, co se stalo mně, protože v tom byl politický podtext, jako aby Michal Pobucký, ten mazánek, kterému všechno procházelo, nebyl potrestán, tak prostě potom tady dopadají ty věci, jak dopadají, a tady vidíte vlastně, že lžou. A ten třetí protokol, který je, to už je jedna velká lež, protože ona tam dokonce píše o tom, že zjišťovala, že se dostavili právní zastupci, když už u druhého stání věděla, že se nedostaví. Mějte se krásně, jsme tady Ivan KTV Live a prosím vás, tenhle ten okresní soud je jeden velký průser ve Frýdku Místku. To samé je i okresní soud v Ostravě. Díky tomu, že ukazujeme ty kauzy, tak se kontaktuje čím dál tím víc lidí, kteří byli poškozeni třeba soudkyní Bochňákovou, která teďka má na starosti tu věc rodiny paní Jany z Habiřova a tak, protože jim to zničilo životy všech. A tady si asi JUDr. Marcela Vlčková myslela, že když tam Smetana má napsáno, že bydlí na městském úřadě, takže s tím bezdomovcem zatočí. Právě kvůli takovým soudcům, jako jste vy, paní doktorko Vlčková, Smetana má bydliště na úřadě. A bude ho tam mít, dokud tam bude korupce v takové míře, jaké je. Mějte se krásně, Smetana Ivan, KTV Live.